sobotu 1. února 2020 tleskalo vyprodané hlediště Ašské Larytmy výkonu zpěváka Davida Dejla. Převážně ženské publikum bylo nadšené z prezentace písní a projevu umělce, který za doprovodu klavíristy Václava Krahulíka zaspíval snad všechny své hity. Vystupujete poprvé, Faši? Myslím si, že poprvé samostatný koncert. Je možný, že jsem někde už tady vystupoval v rámci nějakého eventu nebo session, ale samostatný koncert mám poprvé. Co se vám vybaví, když se řekne až? Vybaví se mi to, že to měli tentokrát faninky nejdál. Já mám nejvíc faninek na Moravě, Ostrava, Frýdek, Místek, Olomouc, Hodonín, Brno a tak. Zeptám se na videoklip, který vyšel 22. prosince, těsně před Vánocemi. Vy jste si splnil sen, udělal jste desku opravdu slavných melodií a musím říct, že je to skvěle zpracované, i ten klip. Jaké na ten klip máte vzpomínky? Tak ten klip je vánoční, myslíte? To je ještě trošku jako oddělený od toho alba. Je to píseň Somewhere in My Memories z filmu Sám doma. No a od dětství jsem tady ten film miloval, měl jsem rád tady tu píseň, tak jsem si udělal radost a s dětským sborem Českého rozhlasu a se Sočerem, s orchestrem Českého rozhlasu jsme natočili tady tu píseň, no a myslím si, že se to povedlo, že to je přesně, má to ty emoce, které jsem chtěl, aby ta píseň měla. A nový album, který teď vychází, je Melodie mého srdce muzikál. A to jsou nejkrásnější světové muzikálové melodie. Zmíníme také latinsko-americké melodie a vlastně španělštinu. Jak se vám zpívá ve španělštině? Zpívá se mi velmi dobře a teď dneska v Aši bude světová premiéra nové písně Mejor me voy. Takže představím novou píseň a tady tím směrem se chci udávat. No a uvidíme, myslím si, že mi ta španělština sedí a mám to rád a Španělé a vůbec hlavně teda lidi z Latinské Ameriky jsou strašně vřelí, strašně pozitivní a to mě na nich baví. Co chybí české populární scéně? To si netroufnu říct, protože kdybych to věděl, tak už jsem to udělal a přijel jsem v Rolls Royce, ale já si myslím, že česká hudební scéna je pestrá a lidi si můžou najít jako to, co mají rádi. Já třeba nikdy nebudu zpívat o tom, že jsem si koupil jezevčíka. Co vám v poslední době udělalo radost? V poslední době mi udělalo radost, že konečně po 3 letech jsem dokončil to muzikálový album a má to takovou úroveň, jakou jsem si přál. No a mám radost, že dneska bude plno, mám radost, jaký mám fanoušky, mám radost, že mi reagují noví fanoušci právě z Jižní Ameriky. No a uvidíme, co rok 2023 nese.